Takže tady máme dvě naše stovky endurenský. Zákazník je donesl ne na reklamaci, ale s prosbou, že se mu to záhadně vybilo. Má ty baterky, teď nechci kecat, třeba 4 měsíce. A i když to bylo na odpojovači nebo to auto nebo ten stroj, teď nevím, co to je, tak to má nějaký odpojovač baterek, tak prostě obě dvě ty baterky se vybily na 1,5 V. To samozřejmě, jo, a bylo to zhruba za dobu měsíc, kdy stály, jo, nebo něco takového. To je samozřejmě nesmysl, ty baterky to sami o sobě jakoby neudělají, jo, že musí být někde problém v odpojovači, nebo prostě něco tam i přesto bere proud, jo, že ta baterka to jakoby za měsíc sama o sobě nezvládne a i kdyby na krásno tam byl nějaký obrovský zkrat a třeba by se nějak mohlo stát, tak to neudělají určitě v obě dvě. A určitě v obě dvě ne na stejný napětí, jo, takže tam je někde jinde problém. Nicméně nevadí, to se může stát samozřejmě. Proti tomu vůbec nic. A tahle baterka je aktuálně zhruba 2 týdny po rekondičním nabíjení. Tadle je pouze jeden den, nějakých zhruba 23 hodin. A jak říkám, měli 1,5 V. A teď ta jedna má, ta co je po vlastně nějakých 23 hodinách odležela, tak má 13,20. A já si tady dám tu krytku, protože si tím pomůžu jakože druhou ruku. Tak tady máme 12,97, jo, po nějakých 2 týdnech pořád drží nabitá. Tak tahle byla na rekondičním nabíjení, součást toho byla i desulfatace a tak dále, byla zhruba, tyjo, nechci kecat, jestli tam byla 3 dny, něco takového. Tenhle se nechtělo, tahle nešla ani jakoby na tvrdo oživit, jo, ale nakonec se to povedlo. Jednou nabíječkou nebudu schválně říkat jakou, protože ostatní prodejci jsou nevybavení a neumí si s tím poradit a nechci jim dávat jenom tak jako zbůh darma rady. Takže co jsem chtěl, teď si změříme hustotu elektrolitu. Tak, chvíličku. Tak, krásně nový hustoměr, protože ten můj mě tak blbě spadl za chůze, že jsem na něj ještě šlápl. A jo, háj. Tak. A je to odstátý, jak říkám, 2. týden, jo. Takže nabito úplně, ale úplně. Pardon, mě se to blbě točí, jak to mám jednou rukou, ale já to vlastně můžu nechat stát, že jo? A zaostřit vám to. Nevím, jestli to uvidíte. Je to malinko pod zeleným. A abyste takhle dobře nabili baterku, tak jednak první a neposlední řadě musíte mít samozřejmě super nabíječku. Tak, všude jo, všechny články jsou stejný, protože předtím to byly ještě navíc, ty články byly rozbalancovaný, kolisalo tam 1,4 až 1,8, jakoby, ne, jsem to řekl blbě, ne 1,4 až 1,8, ale to je jedno. Byly prostě rozbalancovaný. Byla tam klasicky na plusovým a na minusovým. To bylo úplně nejvíc tragický. I po nabití normální nabíječkou dobrou, tak baterka se tvářila nabitá, držela napětí, ale hustota, já jsem říkal předtím napětí, že jsem říct hustotu,
Hustota byla furt ve žlutým, někde kolem 11, nebo 11, 1,18 až 1,22, jo. Ty články byly rozbalancované, ty krajní měly někde mezi 1,14, 1,16, plus a minus. To stejný ta druhá, tady z toho jsem se dlouho trápil. A teď je to krásně všechno vyrovnaný, ale prostě ani schválně jsem na to zkoušel, nic proti CTECům, určitě ne. CTEC patří mezi ty lepší nabíječky, to určitě, ale ani režim rekont s tím nic neudělal a hustota elektrolitu byla furt stejná, nedostatečná. Jo? Nabíječka hlásila, že je to full nabitý po rekondu a nic to s tím neudělalo. Jo? Takže když máte hluboce vybitou baterku a nechcete si ji ničit, protože ona ještě vydrží nějakou dobu fungovat, když vám odejde úplně, a tak si ho nechte dát na rekondiční nabíjení od někoho, ale kdo ví, co dělá. Jo. A tady tahle je v horším stavu. Jo. Tady by to ještě chtělo. A tady jsem, jako přiznám se, že jsem tady u téhle rád. Jo, tady vidíte, že to prostě není ono. Jo, tady u téhle jsem rád, že se vůbec povedla nabít. Fakt jsem s tím měl jako velký problém. A protože to je samozřejmě náš zákazník, tak jsem se mu snažil zachránit peníze, protože ty baterky má chvilku. A já si myslím, že když to dám ještě na další rekondiční nabíjení, že by se ještě mohla chytnout víc. Takhle je v zeleným. Je to OK. Jo. Ale po rekondičním nabíjení si myslím, že by to mohlo být lepší, jo. Tak. Jo, v zeleným to je, ale určitě by to mohlo být lepší. Já zavolám zákazníkovi, jestli už je potřebuje, jestli si to chce vzít, tak když ne, tak to ještě dáme nabíjet a určitě nedělejte takový blbostí, co spousta z vás dělá, že tu baterku vybíjíte úplně do nesmyslu, schválně, abyste ji pořádně nabili, jo. Tím, že to úplně vybíjíte, tak u obyčejných startovacích baterek, ať jsou lepší nebo menší, tak prostě i tím uděláte obrovský zářez na životnosti. A když to uděláte po druhé, po třetí, tak už se začne, jakoby začne odpadávat aktivní hmota a už máte zmenšenou kapacitu. Jo, takže vy, co to vybíjíte schválně na nulu a pak to pořádně nabíjíte, že ji uděláte dobře té baterce, tak to je úplně špatně, nesmysl. Jo? Takže tak, to je z tohohle videa všechno, čau. Takže, máme tady baterku od zákazníka, naši Endurance, a zákazník s tou baterkou potřebuje pomoct, protože se stalo to, že byla několik měsíců vybitá a teď nechci kecat, jestli to byly 3 měsíce nebo 5 měsíců, držela se kolem 8 V, jo, ta baterka, plus minus. Proč to tak dlouho bylo vybitý, je to z toho důvodu, že zákazník v tomhle případě je autoservis, který to prodával dál dalšímu zákazníkovi, koncovýmu, a koncový zákazník tu baterku nějakým způsobem vybil a nic jiného ho nenapadlo, než si koupit druhou jinou a tuhle prostě nechal ležet, až přijel zase do servisu za pár měsíců, tak se to vlastně zjistilo, co se stalo, a přitom jenom ta baterka potřebovala nabít, protože se nějakým způsobem ju něco vybilo. No, tady zapnu světlo, aby jsme si na to posvítili. Tak, tam je problém v tom, že ta baterka je nabitá. V servisu nabili, to mimo jiné
to vypovídá o tom, že servisy nemají prostě, bo většina servisů, nechci žádný jako servis, nemyslím to špatně, jo, ale sakra, potvora spadá, ale většina prostě servisů nemá, to je mám zašmodrchaný, nemá dostatečný vybavení na kvalitní nabíjení baterek. Jo, ať už jsou to CTky nebo něco, to prostě nestačí. Bohužel je to tak. A má mít 730, dáme 725, je úplně jedno. Dáme ji otestovat. No a baterka píše, že má 12,7 a 625 a že je na výměnu. Jo. A samozřejmě pravděpodobně tam bude drobné poškození tím, jak to bylo dlouho vybitý. Ale já osobně si myslím, že to nebude tak hrozný, protože ta baterka má hlavní problém a to je to, že byť to bylo plně nabitý, ta baterka, všechno v pohodě, je nabitá asi, nechci kecat, týden a půl. A po týdnu a půl by určitě neměla mít 12,7. Jo? Takováhle baterka třeba do jednoho roku stáří, když je v pořádku. A v tom servisu nabili, test vycházel jakože není úplně špatná, ale není úplně lepší, to, co je v podstatě tady. I když i teď s tím startovacím proudem 625, kdybyste udali do auta, tak bude jakoby bez problémů fungovat ještě poměrně dlouho, protože 600 startovací proud třeba na 1,9 2 litr TDIčko bohatě stačí, ten motor potřebuje reálně někde mezi 250-300 amperama a něco takového. Jo? No a ukážem si, kde je problém. To je právě to, co jsem říkal, že nic proti servisům, ale většina bohužel nemá vybavení na kvalitní nabíjení. A než začíná cokoliv dělat, tak dodržujeme samozřejmě čistotu a veškerý bordel, který je všude tady na výku a v takovým nějakým blízkým okolí, tak si musíme očistit. Takže baterku máme očištěnou a dodržujeme pravidlo, že když to prostě je špinavý kolem toho prach, tak to radši neotevírejte, protože tím si akorát zaděláte na budoucí problémy tím, že kontaminujete elektrolyt a zbytečně si s tím ničíte baterku. Jo? A samozřejmě většina těch víček není dokonalých. V podstatě u všech baterek a vždycky vám tam okolo také napadá bordel, takže opatrně ho očistíme. Takže tady to máme takhle očištěný. Jo, většinou to používám třeba na vlhčenou vatovou tyčinku, jak máte třeba na čištění uší, tak něco takového. A změříme si schválně hustotu elektrolytu. Ještě dodám, ta baterka, když nebyla odstáta, nebo respektive byla odstáta do druhého dne, třeba 24 hodin, tak ta baterka furt ukazovala nebo držela nějakých 12,9. Jo. Takže ani 24 hodin nemusí stačit a může se vám zdát, že ta baterka je prostě nabitá. Jo. Ona bude nějakou dobu fungovat, ta baterka, bez problému, ale postupně se bude ničit a zkrátí se její životnost, jo, a být za to ta baterka nemůže. Tak, vidíte, že je to ve žlutým. To zkusím otočit. Jestli z toho vyčtem, kolik má. A potvora. 1,24. Jo. Takže byť se baterka zdá... Pardon, já jsem zabíral tady moji krásnou zeď. Byť se zdá, že je nabitá, tak prostě nabitá není. Já vám nebudu ukazovat tu hodnotu, ono to asi bude, no, 1,22, 1,24, já vždycky ukážu jenom asi, že je to ve žlutým. Jsem zase zabíral zeď. Tak, zaostříme, jo.
Ve žlutým, no tady je to, jo, je to ve žlutým, mě se to na tom displeju. Tak. Jo, zase žlutý. Zase žlutý, jinak elektrolyt je krásně čistý. To je vždycky to lepší znamení, zase ve žlutým. Jo. Takže teď byste udali do auta, kdybyste neměli tester, tak ani nevíte, že tam je nižší startovací proud. A baterka by fungovala pravděpodobně dlouhou dobu bez problémů, kdybyste ho zase nevybili, jo? No. Tím, že některé baterky nejdou odevřít nebo u nich nezměříte hustotu, tak to vlastně nepoznáte a fungujete dál a ničíte ju, jo? No a já jsem schválně vzal semka CTK a byť mám CTKy rád, nemám vůbec nic proti ním, za mě patří určitě mezi ty lepší nabíječky. To každopádně. Já používám, nebo my používáme tu sedmičku a v podstatě tuhle konkrétně hlavně jenom na zálohování palubní sítě, pokud toto vozidlo umožňuje, a přes cigaretový zapalovač držíme napětí. Jo. Určitě přesto nenabíjíme, byť přesto jde nabíjet, tak nabíjení samozřejmě přes zapalovač není úplně ideální. Jsou tam poměrně velké ztráty, nicméně na udržení napětí to bohatě stačí. Jo. Tak. A teď, co já jsem chtěl, ještě nemáme svorky. Tak, cvakneme si to tam. Tak, hezký plus, hezký mínus. A dáme to na... Jo, takhle, na rekont. Tady se nekombinuje normálně. A jak mám hromady nabíječek, tak všech možných, tak už si mi to plete. Jo. A necháme ju nabíjet na rekont. A uvidíme, co s tou hustotou elektrolytu udělá. A pak si natočíme pokračování videa. Já tady jenom zaklopím víčka, aby to nebylo zbytečně okolo poprskaný. A nechám to tady tak, nechám to do zítra. Dneska je pátek, je kolik? 10:45. Dopoledne a zítra v sobotu dopoledne to odpojíme a změříme si hustotu elektrolytu. Takže máme donabíjeno. Nestihl jsem to dopoledne, ale odpoledne, už je večer, už je. Kolik je? 17:30 v sobotu. Večer, ne v sobotu, je sobota večer, pardon. Tak. A já jsem měl jinou práci, takže jsem se senka nedostal. Podíváme se, co s tou nedostatečnou hustotou udělal režim rekont. Tak. To nám to pění, to je jak pivo dneska. Tak, zaostří to, jo. Pardon, padá mi tady židla za mnou. Jo, takže je to furt na hraně. A přiznám se, teď si nepamatuju, v jakém stavu úplně to bylo předtím, ale je to na hraně, tak nějak jakože na hraně mezi zeleným a žlutým, mezi žlutým a zeleným. A! Ježíš. Podívejte se, co jsem udělal tady. Jsem nabrindal. Tak. Tady máme druhej. To je v podstatě to stejný.
Tady je to spíš lehce ve žlutým. Tak, je, on si zhodí zátku ještě. No, a to tak pění, že jo, to bylo, jdeme tomu na hraně. Pardon, vám ukazuju zeď. Tak, tady je to ve žlutým. A poslední. A, tak. Ten se asi nespravil vůbec. Vy už to teď víte, protože vy vidíte celý video v kuse. Jestli tam proběhla nějaká změna nebo ne. Každopádně a můžeme říct, že je to v podstatě nedostatečný. No, není to úplně nejhorší, ale není to ani taky nejlepší. A z dlouhodobého hlediska pro tu baterku to je samozřejmě špatně. A co teď? No, dám to na regenerační nabíjení. A tu nabíječku tady nemám, mám na prodejně, takže pro ně musím zajet. A dám to nabíjet na regeneraci a uvidíme, co ta s tím udělá. Jo, takže CETEK s rekondem mám moc nepomohl. Takže tady máme tu naši 77. A jak jste viděli, tak ani CETEK to nezvládl na režim rekond. Nic proti CETEKu, zaostříš potvoro, ale chtěl jsem vám ukázat, že ani rekond vám prostě nepomůže. Jo. Někteří z toho dělal zázračný lék a na baterky, ale za mě je to k ničemu. 1,30. Tak. Nám to pění trošičku. 1,30. Nevím, jestli to zvládnu levou rukou. Asi jo. Tak. Tak, zase máme 1,30. Tak. Tak. 1,30. A další máme, a to možná bude takhle trošku jako by z vrchu líp vidět. Jo, 1,30. Tady máme u minus pólu, ten je, ten byl jakoby nejvíc jako zasažený. Tam se to prostě nepovedlo víc než na 1,28, jo, tam prostě těch 1,30 a nedostanu, ale i tak super, ten, tady ten u toho minus pólu, tomu se vůbec nechtělo, když už byly všechny na 1,30, tak tady ten pořád stávkoval. Nechtělo se mu a nakonec se to tak nějak povedlo. A víc už tu baterku nebudu trápit. Teď je to vlastně nějakých 18 hodin zhruba od ukončení nabíjení. Je tam lehce zvedlý vnitřní odpor, co jsem viděl. Já už jsem si to měřil kolem 4 mΩ. Jo, ta baterka fakt drží nabitá 13,2. Je fakt jako dobře nabitá. Tak. A můžete vidět startovací. Miliohmy tam jsou 4. 4,09 je lehce zvýšený, ale
Myslím si, že kdybychom to změřili za pár dnů, tak nám to klesne k těm 3,5 zhruba. No a startovací proud je 675 ze 730. Samozřejmě je tam drobný poškození tím hlubokým vbitím. A myslím si, že když se ta baterka nechá odstát, že si potřebuje fakt jako odpočnout za pár dnů, protože teď je tam, jak já říkám, určitě to znáte, že v té baterce je všechno jako napnutý, našponovaný, tak že by nám to ještě mohlo o něco stoupnout, třeba na těch, já nevím, jako ono to moc nestoupne, jo, ale třeba na těch 690, možná 700 by to mohlo stoupnout. A pokud tu baterku budu mít ještě u sebe a zákazník si ji nevezme, tak vám to samozřejmě změřím. No a vlastně celý se to odvíjí o tom, jaká ta baterka je, jestli je kvalitní nebo není. A samozřejmě, jak dlouho byla vybitá a čím to nabíjíte. Jo? Samozřejmě Lidl nabíječka, zapomeňte, a viděli jste, že ani CTEK na rekond není prostě schopný tu baterku dostat na požadovanou hustotu. Jo? A ještě vám řeknu, vlastně všech těch 5 článků tady zprava už bylo na požadované hustotě, ale tady ten levej, ten nebyl, byl v podstatě na hranici, já se musím podívat, já si to nepamatuju teďko narychlo, byl na hranici zhruba 1,24, jo. A kdybychom to tak nechali a s tím levým článkem nic neudělali, s tím levým, s tím posledním u minus polu nic neudělali, tak v momentě, kdybyste tu baterku měli třeba na 12,5, jo, tak tady ten levý článek už bude poměrně dost sulfátovat a tenhle zbytek, tady těch 5 bude ještě OK, jo. A časem by se stalo, že ta baterka by odešla na sulfataci tohohle článku, jo, protože pravděpodobně většina z vás nebude schopná tu baterku udržet furt nabitou na 100%. Je to těžké v dnešní době, taky záleží samozřejmě, co máte na autě a jak jezdíte, ale většina z vás by to prostě neměla nabitý na 100% a ta baterka by odešla na tenhle článek, by odešel, ten krajní by odešel na sulfataci a zbytek baterky by byl OK. Jo? Takže samozřejmě obrovská výhoda, když se dá baterka odevřít, protože pokud baterka nejde odevřít, nezměříte hustotu a v podstatě nemůžete zjistit přesný stav, nebo nikdy tak přesný stav, jako když si změříte hustotu elektrolitu. Jo? Měření hustoty elektrolitu je vždycky ten největší pomocník. Ať už řeším cokoliv, tak prostě když jde změřit hustota elektrolitu, tak prostě je to super. Strašně moc vám to pomůže jakoby v údržbě té baterky a samozřejmě i prodloužení životnosti. Takže baterku máme očištěnou, že to bylo zakydaný celý, jak to bublalo ta baterka. A v podstatě tohle stejný si dokážete udělat i doma. Nicméně pro většinu lidí, budu upřímný, bych to nedoporučoval doma dělat. Můžete to udělat třeba starou nabíječkou s trafem, případně třeba laboratorní zdroj, ale pokud nevíte, co děláte a nemáte čas to hlídat, tak to radši nedělejte, protože tu baterku můžete samozřejmě i tím zničit. A radši doporučím to svěřit nějakému baterkářovi, ať už to budeme mít nebo někdo jiný, radši to svěřit jako odborníkovi, který ví, co dělá, protože když nebudete vědět, co děláte, tak tam je riziko, že si vyvaříte aktivní hmotu z desek. Jo? A to pak je baterka nevratně poškozená.
My na to máme speciální nabíječku, která má teplotní čidlo, hlídá teplotu baterky, takže u toho nemusíte být a neustále to hlídat. A stačí to namátkově kontrolovat a obvykle se dává nízký proud a tady ta baterka, co vidíte, tak ta v podstatě jela dobrých 6-7 dní. 6-7 dní se nabíjela velice malým proudem při vyšším napětí a pokud na to nejste fakt jako zařízení, tak se to jako dělá těžko. Těžko se to dělá jakoby v domácích podmínkách a když už nevíte fakt jakoby, že jste to nikdy nedělali, nic moc o tom nevíte, tak to raději nedělejte. Jo, je to fakt jako... Prostě si to můžete zničit tu baterku a napáchat víc škody než užitku. Jo. Naši zákazníci to mají samozřejmě zdarma. Ať už je velkoobchodní, maloobchodní, to je jedno. Prostě všichni, pokud tohle budou chtít, tak to mají samozřejmě zdarma a můžou po domluvě kdykoliv takovou baterku dovést. A my se ji snažíme, nebo budeme se snažit ji v úvozovkách opravit. Takže jo, a pokud by vás zajímalo něco takového, tak ještě bychom si mohli udělat video, kde bychom hluboce vybitou baterku zkusili nabít Lidl nabíječkou, pak bychom ho zkusili nabít třeba CTKem, případně ničím jiným, a pak si to dáme na regenerační nabíječ a uvidíme, jaký ty výsledky budou. Pokud by vás to zajímalo, tak vás poprosím, hoďte mi to pod video do komentů, ať vím, co točit. Jo? Mějte se, čau.